Zdravím, čau, ahoj, tady je klubovka Interview, rokový Majáles, neboli rok Majáles 2021 v Bystřici nad Pernštejnem. Kapela Alligator, nebo spíš její část, Slamák a Vanďas, pánové, čau. Tak, důležitá zpráva. Tak jen tak lehce popsat. Vanďas, kde se vzala, tu se vzala, kdy to bylo, kdy vznikla, kdy se dala dokupy kapela? No, tak přibližně tak před 2 rokama jsme začali nějak opravdu hrát. Předtím jsme hráli v různých kapelách a tak, znali jsme se, spolu jsme i hráli. A tohle vyplynulo tak nějak z nějakého projektu, co máme se svou ségrou. Tam prostě potřebovala muzikanty ke smyčtovým orchestru nějaký rokový, no a tak nějak jsme si spolu zahráli a řekli jsme, že škoda to rozpustit, tak jsme z toho udělali kapelu. Slamáku, 2 roky fungujete. Ovšem máte určitě už za sebou nějaký milník zásadní, který byste dokázal označit třeba jako úspěch, anebo něco, co opravdu vás drží pohromadě. A když je v kapele Ouvej, tak si řeknete, hele, má to smysl, protože se nám povedlo to a to a to. Je to tak nějak? Tak nějak bude, protože jsme si udělali vlastně svoje věci konečně, protože jsme hráli jenom převzatý do teďka. V lednu jsme to nahráli, v únoru něco jsme udělali ve studiu, chytli z toho rádia, vcelku zajímavý, a tak jsme spokojení. No. Hrajou nás, kde nás to hráli, Kůsovka nás hrál, na Jiku jste nás hráli. Každopádně lidi, kteří vás vidí poprvé, jak bys prosím tě, Vanďas, popsal tu vaši muziku 2-3 větama, nějak jako přímo nežánrovat, ale spíš takovou nějakou trošku epickou souvislostí dát dokupy, jak co vlastně hrajete, protože lidi vás teďka třeba vidí poprvé a ten váš klip bude následovat případně. Jak bys to popsal, co hrajete? No, hrajem hlavně to, co nás baví, no, jak jinak, že jo. Nedělám takhle, my jsme si hlavně tu kapelu udělali tak, že se nebudem do ničeho nutit, že se nebudem za ničím honit a opravdu hrajem pro radost, takže to, co z nás leze, to hrajem, no. Slamáku, nějaký vyloženě vzor, který v kapele máte, na kterým se shodnete třeba v té zahraniční, z toho zahraničního soudku, anebo v té domácí? Spíš to je domácí, Traktor, Dimitri. Klasika. Na ně chodíte prostě pravidelně, nebo se tam necháváte inspirovat zkrátka? Snažíme se, když hrajou poblíž, tak zajedem. Pánové, co děláte, když zrovna nehrajete? Většinou pracujeme, bohužel. Zatím to tak je? No, jezdíme na kamionu a tak, takže toho času už jinak moc nezbývá, no. Takže... Pojďme zkusit vzkázat něco vašim fanouškům, který vás dneska vidí, případně fanouškům Klubovky TV nebo Rádia Hej, něco pozitivního do toho následujícího období roku 2-3. Slamáku, je to na tobě. No, ať nás sledujou na Facebook, máme, že jo, Banzone, tam máme taky klipy, na YouTube něco už je, tak sledovat, navštěvovat nás někde. Jsi měl chvilku čas na to rozmyslet, tvůj zkaz? No, hlavně se nezblázněte z téhle situace a bude líp, pijte, pařte a žijte hlavně. Díky moc, tady byl Slamák a Vanďas z kapely Alligator. Pánové, díky, že jste byli hosty v Klubovce Interview a zase někdy, mějte se. Čau, es. Díky vám všem, kteří nás sledujete. Tady z Rock My Alesu zdraví Tomáš z Klubovky Interview. Ahoj.